Dámy a pánové, vítáme vás u, jsem chtěl říct, jubilejního dílu podcastu GameCats, ale on je to teprve 9. díl, jo. A dneska mám tady samozřejmě koho jiného než Ondřeje z Ostravy, z Frýdku Místku. Čus lidi, jsme skoro na jubilejním dílu, trvalo nám to jenom asi 4 měsíce, nevím. Jak tak, no, to bude. Ale ještě nejsme u jubilejního, takže možná, že ten bude třeba za další měsíc, kdo ví. Takže ještě nic nevíme. Já jsem to podělal, to představení, já jsem to chtěl udělat jako v duchu toho Kingdom Come, víš, že tam je prostě Indra ze Skalice, tak jsem chtěl říct jako Ondra z Ostravy, a dali z Brna, nebo něco takového jsem chtěl říct jako vtipně, ale nepovedlo se mi to. Ne. Necháme to tak. No každopádně, jak už samozřejmě název, a teď jsme to prozradili, napovídá, tak se budeme bavit o dalším českém pokladu. A není to úplnou náhodou, že ten český poklad vznikl z hlavy někoho, kdo už se o jeden český poklad zasloužil. A je to opět Daniel Vávra. Já myslím, že Daniel Vávra bude jednou vyhlášen jako jedna z nejvlivnějších osobností a možná i nejkontroverznějších osobností české historie, protože ať si o něm myslíme, co chceme, tak ano, prostě naši malou kotlinu velice zvýraznil na světovém žebříčku, naši malou zemičku prostě proslavil. Takže děkujeme mu za to. A budeme se bavit o jeho další hře, na které tvrdě určitě pracoval a teďkou si užívá všech těch penízků. No je tomu tak, jelikož samozřejmě Vávra se nezastavil a jak už tomu bylo dávno, tak chtěl dosáhnout toho, že si udělá i druhý díl samozřejmě, o kterým se budeme bavit později. Ale tady ten příběh, o kterým se budeme dneska povídat, tak musel nějakým způsobem začít, že Ondro? Musel určitě někdy začít a pravděpodobně to asi začalo tou frustrací Dana Vávry při vývoji Mafie 2, což jsme tady zmiňovali trošku v minulém díle, kdy Dan Vávra vlastně v nějakém rozhovoru nebo možná facebookovém příspěvku zmiňoval, že dělal na scénáři už Mafie 3 tehdy a že to představil ten scénář těm vyšším pohlavárům v Take-Two, nebo 2K vlastně. A ti mu prostě řekli, že ne, že se jim to nelíbí, že to nechcou a tak Vávra řekl, hej, seru na vás a odešel. Bouchl dveřma, odešel z 2K a pak vlastně někdy založil Warhorse Studio a já si to docela pamatuju, když asi, myslím v roce 2011 vyšly první informace o tom, že teda je založené Warhorse Studio a že budou pracovat na středověké hře z období husitských válek, nebo cca v tom období. A my jsme byli natěšení, ale nějak jsme netušili, že té hry se dočkáme až po 7 letech, nebo 8, jestli si dobře pamatuju. Nicméně to byly začátky Warhorse Studio, no. Ještě. No je zajímavý, že jako takhle jako z nasranosti dokáže vzniknout tak něco pěkného. Což jako napovídá tomu, že není špatný se nasrat, když potom jako to dokážete proměnit v dobrou věc, že jo, která dokáže ovlivňovat miliony lidí. V dobrým slova smyslu. To určitě, ale tak tam to bylo asi už dlouhodobé. Probírali jsme to tady v tom minulém díle, že prostě Mafie 2 nebyla taková, jaká měla být a furt se předělávala. Já to chápu, když vy na něčím strašně dlouho pracujete a pak vám to někdo jiný začne zkracovat a říkat vám tohle bude lepší a vy víte, že to nebude lepší, tak prostě něco jednou přeteče ta pověstná míra, nebo ten kalíšek a vy si řeknete nasrat, jdeme pryč. Nicméně vzal sebou i nějaké lidi. Jestli si dobře pamatuju, tak třeba i Viktor Bocan, který jako je aktivním a zejména dělal na soubojovém systému Kingdom Come, tak taky pracoval v 2K. Jestli si to dobře pamatuju, teď nechci kecat, ale myslím, že tam dělal. A Jan Vochoska snad tam taky dělával, jestli si to taky dobře pamatuju. Prostě pár lidí odešlo s Danem Vávrou, nebo se později připojilo k Warhorse studiu a to určitě taky potom šlo poznat na tom stavu, nebo i ten vývoj musel být jednodušší, když máte lidi, kteří už ví, co se děje. Ač teda musíme říct, že Kingdom Come běžel na úplně jiném engineu, než na který byli zvyklí, což asi hodně lidí tehdy překvapilo, do dneška to dost lidí překvapuje, protože ten engine se moc nepoužívá, a to je CryEngine.
který v podstatě používal jenom Crytek ve svých hrách. Far Cry 1, Crysis, Hunt Showdown a vlastně ne, tady byla jedna hra, kterou udělal někdo jiný a to byl ta snajperská hra a já si nespomínám, jak se jmenoval. Sniper Elite ne. Sniper Elite ne, ještě jiná, to byla to normálně FPSka, taky to má asi 3 nebo 4 díly a ten myslím taky využíval CryEngine. Vím, co myslíš, Sniper něco se to jmenuje. No. Konflikt nebo něco, nevím. Tak ono, ten engine je hlavně populární v tom, že dokáže navodit krásnou atmosféru. Určitě. Dá se tam hezky hrát jako se světlem, protože když si právě vzpomeneme na to, jak vypadaly ty hry zmíněné, které se dělaly v tom engineu, tak jako Crysis prostě to na tu dobu bylo něco neskutečného, že jako graficky to... Je pravda, že CryEngine dokáže krásně zpracovat, nebo když jste šikovní, dokážete krásně zpracovat právě jak tropické, tak pak jsme se v Kingdom Come přesvědčili evropské lesy a zejména důvod, proč použili CryEngine, byl i ten, to Vávra řekl nedávno v nějakém rozhovoru, když se ho ptali, proč nepoužili třeba Unreal Engine, tak on řekl, že Unreal Engine je sice hezký, ale je hezký jen do té doby, kdy ho používáte v menších prostorech anebo na lineární hry, ale že jakmile tam začnete přidávat prostě NPCčka a začnete přidávat kilometry čtvereční, tak ten engine nefunguje. Když to CryEngine je prostě vyladěný engine, který dokáže zvládat i větší otevřené světy, dokáže zvládat těch nespočet věcí, které do toho musíte vložit, naprogramovat a tak to je potom jednoduché, že nebudete používat engine, který stojí za prd. A se kterým byste měli ještě víc práce než normálně, že? Takže právě, no. Volba byla jasná. Každopádně o vůbec tady tom projektu, jak už říkal Ondra, tak jsme se dozvěděli někdy začátkem toho roku 2011 a až v roce 2013, 2012 se snad poprvé ukázal buď nějaký trailer nebo nějaký demo, kde ukazovali ten Kingdom Come v plenách, jako kdyby, aby člověk vůbec věděl, jako o co go. Jo. No, myslím, že jo. A já si pamatuju, tak samozřejmě jako tady to RPGčko ze středověku, tak je velice specifický, že jo. Nemá tohle téma jako takovou fanouškovskou základnu, nemyslím tím teďka RPGčko, ale to období jako takový. A ten styl toho hraní, toho Kingdom Come taky jako na tu dobu, kdy to vycházelo, tak člověk na to nebyl zvyklý, že? Bylo tady Skyrim, Oblivion, nebo něco takového, ale tomu se to nedá ani jako moc přirovnat úplně, že by člověk řekl, to je jak Skyrim, úplně jako ten soubojový systém třeba, nebo tak. Ten Kingdom Come se dostal úplně jako na svoji vlastní nějakou pozici, kde celou tu dobu vládne a uvidíme, komu se podaří vůbec k tomu jakým způsobem přiblížit, no, tady tím stylem ty hry. Musím říct, že Warhorse bylo hodně odvážné v tomhle, přijít za prvé, jak říkáš, se hrou se středověku, protože většina lidí, nebo nemyslím třeba u nás v Evropě, nebo ve střední Evropě, kdy máme rádi právě, když jsou hry trošku stylizované do středověku, trošku říkám, jo, právě vystřela Zaklínač. Prostě lidi mají rádi toho Zaklínače, tu estetiku toho středověku, ale co se týče celosvětového měřítka, právě USA, Británie a tak dále, nebo i Francie bych řekl, tak tam na tohle zvyklí nejsou. A když už, tak to je právě s tím nádechem toho fantasy. Jak jsi zmiňoval, Skyrim, Oblivion, nebo pak potom Zaklínač, že jo. A teď přišli prostě Warhorse a řekli, hele, my tady máme čistokrevné těžké RPGčko, které vás nebude vodit za ručičku a nebude mít žádné fantasy prvky. Prostě to bude simulace v uvozovkách, jako simulace pořád žít ve středověku bylo asi trošku náročnější, než to měl Jindra, ale máme tady simulaci středověku a ještě to dělá malé studio, je to jejich první hra a dlouhou dobu ani nemohli najít vydavatele žádného, takže hodně odvážný krok a ten se následně potom vyplatil v pozdějších letech, ale ze začátku to bylo hodně náročné. Protože... No jako musíš mít Vávrovy koule k tomu, abys jako fakt vydal hru takovouhle v době, kdy jsou lidi zvyklí na to, že strašně, jak jsi říkal, strašně ty hry jako kdyby pomáhají nebo ulehčují ten průchod té hry jako takové. A ten Kingdom Come to bylo prostě tady to máš a žij v tom středověku, že? Jo, dělej si lektvary prostě z bylinek,
Jo. Vylepšování, abyste si vylepšili své statistiky, tak to nebylo, že jste dělali nějaké věci a hra vám prostě dávala XPčka, z těch XPček jste dostali level up a najednou jste si to mohli dát na cokoliv jste chtěli. Ne, chceš být lepší v lukostřelbě, tak dělej sakra lukostřelbu. Chceš být lepší v šermířství, tak šermuj. Chceš být ovládat lépe koně, no tak jezdí na koni. No. Chceš se naučit číst, tak si najdi tam toho člověka, který tě naučí číst. Jo, no je pravda, že ta střelba z luku to chtělo hodně velké trpělivosti a chtíče toho to umět, no. Jo, z začátku je to všechno strašně náročné, ale v tom je právě to kouzlo toho Kingdom Come. Ale ještě, ne každému to jako zprvu dojde tady to. Víš, já třeba, když jsme teda přeskočili otázku, jako kdy jsme poprvé přišli k tomu Kingdom Comeu, tak jestli to můžu načíst, Ondro, tak já jsem k tomu přišel tak, že vlastně jsem se to dozvěděl z nějakého traileru. Úplně jsem nevěděl, že nějaký Warhorse Studio začíná, možná tak jako jenom, že jsem někde z doslechu nebo to. Ale zaujalo mě to hlavně tím, že je to vlastně jedna z mála her, snad jediná, nepočítám nějaký menší jako indie hry od českých tvůrců, které jsou až tak populární, v tom mainstreamu myslím. Mm-hmm. Takže to je jako jedna z mála historických her z naší historie. Jo? Každý jsme chodili do školy, snad. Všichni jsme jako měli dějepis a učili jsme se o těch věcech, snad. Ale nic si z toho třeba až tak moc už teďka nepamatuju. No, třeba Václava IV. Nebo to období těch husitských válek a tady to je jenom takový jako střípky, prostě něco, jo, tam Žižka tohle neměl v oku, tohle to tak jako je všeobecně známý. Které padaly Žižkovi do oka, no. Jo. A je to fakt jako nádherný, no. Potom, když to člověk jako poprvé zapl ten Kingdom Come, tak si řekl, wow, ty vole, to je jako hustý. To je jako něco. A pak se do toho dostal trošku hlouběji a zjistil, že ty vole, to není vůbec pro mě ta hra, jakože co tady dělám. Já si pamatuju, jak jsem to hrál poprvé a vůbec jsem nedokázal jako pochopit, moje ruce nedokázaly pochopit, co mám dělat s tím mečem, co po mně ta hra chce. Jako strašně jsem s tím bojoval, aby jsem si to nějakým způsobem dokázal jako užít. No, to bylo hrozný. Strašně dlouho mi to trvalo. Právě pro hodně lidí je strašně těžký ten začátek Kingdom Come, než opravdu zjistíte tu mechaniku, protože ta hra vám to fakt, ta hra se s váma neštve. Ona vám v podstatě nic neřekne a musíte si to odzkoušet všechno a musíte být v tom lepší. Třeba lockpicking, že jo, v jedničce je strašně náročný ze začátku a vy vůbec nevíte, co máte dělat, ale potom, když už se vylevlíte, tak jste prostě král v jedničce, jak dojdete, jak už máte obrovský level na tom, tak děláte všechno úplně automaticky, už ani se nezapotíte u toho. Ale když si teda zmiňoval první zmínky, nebo když jsme slyšeli o Kingdom Come, tak já jsem slyšel díky tomu Kickstarteru, který byl v roce, já myslím, že byl až v roce 2014, nebo možná těch 2013, to už taky nevím. Vím, že jsem byl na škole, na střední, že jsme dokonce byli v počítačové učebně, asi jsme dělali nějaké výkresy nebo něco, to už fakt nevím. A najednou nám vyskočila zpráva o Kickstarter, Warhorse, Kingdom Come, česká hra, říkám, co to je? Tak jsem se podíval a tam byl ten první trailer, který něco ukazoval, byli tam to, co slibujou, co to bude a jestli teda bychom je podpořili, protože potřebovali tehdy peníze i kvůli tomu, aby dokázali nějakému vydavateli, jestli o to mají lidi zájem. A já jsem teda byl jeden z těch lidí, co je podpořili tehdy. Myslím, že jsem jim poslal asi 40 euro jsem jim poslal, že jsem dostal přístup potom do Alfy a zvolil jsem si tehdy, protože jsem neměl silný počítač, ale měl jsem Xbox One, tak jsem si zvolil Xboxovou verzi té hry a jako nebudu tady dlouho vyprávět, ale prostě tu verzi jsem nikdy neviděl, protože oni potom měli problémy nějak během, že těch rewards bylo strašně moc a lidi museli psat na fóra, ať se připomenou, když tak. A já vím, že jsem tam jednou psal a že mě tam nějak zadali do toho nějakého toho seznamu nebo databáze, ale potom už jsem si nějak nepřipomínal a nikdy jsem tu verzi Xboxovou nedostal. Jo. Ale mě to nevadí, já jsem prostě tehdy je podpořil a díky tomu, že i já jsem je tehdy podpořil, tak vyšel tento rok Kingdom Come 2, který měla ještě větší úspěch než jednička. Takže mě to vůbec nevadí a stejně jsem si potom o 4 roky později koupil kolektorku jedničky, takže... No jo, takže... No jo.
Ale zahřálo to na srdíčku, že? Zahřálo to na srdíčku, ano. A tu alfu jsem si ale tehdy zahrál na PCčku, to vím, že jsem si zkoušel. No, ono je dohledatelný i video na YouTube, kdy tam je Vávra ještě s nějakým jako borcem z toho Warhorse a ukazují tam právě jako možná tu alfu i dokonce, gameplay toho. Jo, to bude jako možné. Jo. No, vypadá to jako úplně jiná hra a ty náznaky toho pozdějšího vzhledu toho Kingdom Come tam jako lehce jsou vidět, ale jemu prostě hrozně šlo tomu Vávrovi, aby zachytil opravdu tu dobu, aby to bylo co možná nejrealističtější, co to jde, což se mu samozřejmě povedlo, protože to dokázali zařadit mechaniky jako to, že Jindra má hlad, Jindra smrdí, musí se vykoupat, umýt, Jindra je unavený, musí spát a vlastně když jste si ukládali hru, tak jste tam zvolili jako čas, na jak dlouho, že to chcete jako jít spát, podle toho se měla i denní doba, podle toho se i ukazovaly NPCčka na některých místech, jo, prostě na tu dobu to bylo fakt něco, no, si myslím, že se to opravdu povedlo a později si samozřejmě ten soubojový systém našel svý fanoušky. Ono taky byl velký rozdíl v tom, jestli jste to hráli na konzoli nebo na PCčku. Za mě teda, když jsem si zkoušel obě dvě verze, tak na tom počítači je to takový víc jako přirozený, ten soubojový systém. Jo, to hejbání té myšky, vybírání si těch stran, ze kterých budete útočit, tak je to víc takový jako pro vás přirozenější, než když držíte ten ovladač a jenom těma páčkama vlastně měníte ty strany, kam jako zaútočíte. Samozřejmě dá se na to zvyknout, dá se na to naučit, není to, že si to jako na té konzoli nezahrajete vůbec, ale samozřejmě i jak tomu bývá, tak v prvním díle byly problémy na konzoli hlavně teda, že to nejelo úplně tak, jak by mělo, nějaký FPS dropy toto, vycházely furt nějaký updaty, aby to vyšlo a myslím si, že největším trnem pro konzolový hráče tak bylo to, že tam nebyl vlastně ten český dubbing, že jo? No tak on nebyl ani na PCčku z začátku. Jo, on vlastně vyšel potom. On vyšel pak až jako update. Ale on jako celkově Kingdom Come 1 měla hodně porodních bolestí na PCčku, ale to mi s tím českým dubbingem připomněl, že pak nedávno, asi 2 roky zpátky vyšla verze na Switch, což jako oni rozjeli Kingdom Come na Nintendo Switch, what the fuck. Ale to vyšlo i s českým dubbingem na tom Switchi. A já mám pocit, že teď už si můžeš i na PlayStationu nebo na Xboxu to stáhnout, ten český dubbing, že to tam nějak dostali. To už tam je. Oni to vydali jako update, no, já jsem si to připomněl, no. Jo. A samozřejmě jako je brutální se prostě pohybovat po místech, které by nám měly být známy, i když třeba jsem nikdy nebyl v Sázavě, že jo, ale prostě ten, kdo tam byl, nebo tam třeba žije a vidí to, jak oni se snažili to zachytit tak, jak to opravdu jako vypadalo v té době a jsou i třeba dohledatelné nějaký mapy nebo půdorysy nějakých těch měst, tak se to jako snažili zachytit. To je něco nádherného, jako fakt. Jo, určitě. Ono jako hodně těch věcí, co jsi zmiňoval, třeba to, že jdeš spát, nebo to ukládání a takové, tak to už jsou věci, které byly známé předtím, co používali RPGčka už dlouho předtím, ale spíš šlo to o tu kombinaci toho, že to na vás mělo reálně nějaký dopad a že i třeba NPCčka měli prostě svůj denní a noční režim nějaký, že opravdu chodili spát v noci, najednou prostě zakokrhal kohout a NPCčka vstala a šla dělat práci, nebo se šli omýt a pak šli dělat práci a měli různé činnosti mezi tím, protože normálně NPCčka Bethesda, že jo, fungovala v podstatě jenom jako výplň nějaká. Ale tady se neměli žádnou roli jako tady, no, tady prostě. No, snažili se to udělat realističtěji, rozhodně. Pořád jsme u malého studia, které mělo několik desítek lidí z začátku, takže nemůžeme jako chtít zázraky od nich, ale udělali maximum, jaké mohli tehdy. A jak jsem zmiňoval, měli porodní bolesti, docela dost věcí, bugy tam byly a některé vím, že questy třeba jste nemohli dodělat nebo se bugly a nemohli jste v nich pokračovat, ale prostě nějak to zvládli, překonalo se to a stal se z toho takový malý kult z Kingdom Come. Jako v našich kotlině určitě, řekl bych, že v tady v okolí taky Polsko, možná i to Německo trošku, no, mohlo být, ale ve světě to až takový úspěch nemělo, což potom
se asi trošičku změnilo. Já ještě jako dopovím jednu zajímavost o tom Kingdom Come jedničce, že mně se líbí, jak oni, možná i ten Vávra trošku tušil, že to prostě nebude mít úspěch jako ve světě. Přece jenom jako, když se podíváme do minulosti, tak ten středověk a tady to, tak jako ty hrady a rytíři a to, tak to je hlavně jako evropský kontinent, že jo? To v Americe jim to moc jako neřekne, pokud je tam nešli napadnout Španělé, že? A zebrat jim půdu. Ale jakože ten marketing tady po té Evropě uchopili správně. Zmíním X-Zone, který spolupracuje s Warhorse doteďka. Na základě toho vlastně vznikl první artbook Kingdom Come, který byl vydaný pod záštitou X-Zoneu a byl vydán jak v českém jazyce, v německém jazyce, tak i v angličtině. A druhý díl artbooku, který vyjde za nedlouho, si myslím, takže bude jako taky přeložen do těchto jazyků, protože je to prostě jako, je to známý už. Možná teďka to bude mít větší dosahy, než to mělo předtím, ale pamatuju si, že u té jedničky jsem hodně četl na Twitteru jako od lidí právě z Německa. Je to i na německém Amazonu se to dá pořídit, takže jako takhle, co se týče tady těch merch věcí, tak už s tou jedničkou začali docela dobře a potom to ještě jako vymasterovali u té dvojky, no, kde se jim to povedlo ještě jako o level výš posunout, no. Jo, co bychom, dobře, řekli jsme si zejména pozitiva, jak byli odvážní s jedničkou a přejdeme jako, řekli jsme si technický stav, ale jsou nějaká negativa, co si jako třeba fakt neměl rád na Kingdom Come jedničce? Fakt, co tě strašně štvalo? Co mě strašně štvalo to, že jsem prostě se to nedokázal naučit, tu hru hrát tak, aby mě to bavilo, víš? Mě to prostě jako vyloženě sralo. Mně to přišlo prostě stupidní, že jsem se fakt, jako já jsem to přestal hrát. Musím se teda přiznat, že Kingdom Come jedničku jsem dohrál až skoro před začátkem, když vycházela dvojka, jo? Abych prostě věděl, co a jak. Taky tomu nahrálo to, že jsem byl nějak zase s covidem doma nebo něco a měl jsem na to i čas, protože co si budeme nalhávat, ale tady obě dvě hry jsou strašným žroutem času, jo? Bavíme se o 100 plus hodinách, aby si to člověk všechno užil a prošel tak nějak jako celkově. Mm-hmm. Jo. A mě to chytlo až na podruhé. Až jsem se do toho strašně ponořil a začal jsem tu hru vnímat trošku jinak. Jo, že jsem přestal myslet na to, ale ne, budu se to učit, zkusím to pochopit a nějakým způsobem jsem to pochopil. Možná vyšel nějaký patch, kterým to nějak zlehčili, aby to jako otevřeli více jako lidem, ale začal jsem si to užívat až na podruhé, no. Až jsem to začal hrát, tak jsem se do toho příběhu ponořil a co mě sere i ve dvojce mě sralo, to jim zůstalo asi od jedničky, tak jak si už zmiňoval ty bugy těch questů, jo. Že prostě děláš nějaký úkol, najednou to NPCčko je nějaký buglý, nemůžeš ho najít, nemůžeš s ním promluvit, nebo jo, prostě tady ty technické chyby, no, to bylo jediné, co mě sralo, ale jinak takhle nic, no. Samozřejmě některé ty věci, co ta hra nabízí, tak jsem je třeba moc nevyužíval, ani ve dvojce. To neberu úplně jako negativní věc, ale je to něco, co se bez toho člověk obejde, to už musíš být asi jako hodně hardcore fanoušek tady jako té hry nebo toho období, aby se tam dělal na všechno možný lektvary. Člověk si to prostě jako vyzkouší a jde dál. Ale jinak mě nic nesralo, no. Dokonce musím říct, že nevím přesně, kdo psal ten scénář k té jedničce, ale ten byl taky jako luxusně napsaný, no. Ty plot twisty po tom, co se tam jako děli a tady ty věci, tak jako to taky klobouk dolů, takže tak to psal negativní Vávra? Věci. Vávra? No tak Vávra je scénárista. Vavřinec umí dobře psát, no. Nevím teda, jestli psal i třeba vedlejší questy a takové, všechny, ale hlavní příběh určitě psal on. No a samozřejmě ještě, co mě teda jako sere, u tohohle typu her, jako je RPGčko, tak jsou občas ty dialogy. Jo, že mně to připadá, že to spíš jako natahuje tu herní dobu, než že by ti to mělo nějak obohatit ten příběh. Stávalo se mi to i u Zaklínače, potom už ke konci. Ne, má to na mě takovýhle dopad, samozřejmě neříkám, že to jako musí být u všech, ale tohle byly taky dvě negativní věci u toho, no, co mě jako štvaly, když jsem to hrál. Jo, ale víš, proč tě to podruhé bavilo víc? Ty jsi totiž mentálně dospěl k té hře, víš? Jo, ty jsi byl moc mladý tehdy, když se hrál, protože
ty jsi byl prostě Call of Duty, Battlefieldy, tyhle ty věci a musel si dospět do Kingdom Come. Asi jo, no. Ale mě jako fakt člověk prostě, když ví, já jsem věděl, že to je jako dobrá hra, jo, to prostě člověk z toho vycítil a hlavně jsem si to chtěl zahrát. Tak jsem se prostě hecel a díky tomu, že jsem měl víc času, tak jsem se do toho víc ponořil a šel jsem do toho a jako nelituju toho, že jsem to pak rozdělil po druhé, no. No a co ty, Ondro, protože já o tobě vím, že jsi taky víc kritičtější. Mě zajímalo, co tam máš, ty na seznamu. Já jsem nikdy nebyl kritický k ničemu. No, já to mám trochu podobně jako ty. Já jsem to taky dohrál až na podruhé, ale u mě to bylo zapříčiněno tím, že píše se rok 2018, vyšel Kingdom Come 1, mám kolektorku. Už jsem zmiňoval, že mám kolektorku 1. Jo, už to říkám. No. Jo, já jsem se nebyl teď jistý. No ale neříkal, co obsahuje. Tyjo, já už si to ani nepamatuju. No, obsahuje soundtrack, jako fyzický soundtrack, obsahuje jenom CDčko, teda nebyl to vinyl, obsahuje tam mapu, to je myslím normálně taková papíra, nebo takový lepší papír, steelbook tam je tam tričko Kingdom Come, to jsem do dneška nenosil, já to mám pořád schované v tom. A je tam jsou tam kostky ještě teda, 6 dřevěných kostek, myslím, že jako když je strana s 6, tak tam je znak Kingdom Come, jestli se nepletu. Jo, to bylo i ve hře. No jo, vlastně jo. A cínový vojáček Indry, nebo cínová postavička Indry, tak tam je jako taková, jako není moc vysoká. Menší, jo, je menší, ale poznáš, to vezmeš do ruky a je to těžší než jakékoliv kolektorka prostě od jiných těch. Jo, takže ona byla taková trošku, nechci říct levnějšího rázu, to ne, ale tím, že to byl ten první díl, tak to přišlo v takovém papírovém boxu, nebylo to ani v žádném takovém tom plastovém, jak už jsme zvyklí třeba z Assassinu nebo takové, ale že to bylo fakt v tom papírovém jenom schované, ale mám jí rád tu kolektorku do dneška. Vím, že byly ještě nějaké, když jste na tom Kickstarteru podporovali, tak byly víc druhů těch kolektorek. Tu, co mám já, tak to je normálně retail verze, kterou jste si mohli koupit třeba v Xzone nebo v IRCčku. No ale abych si teda... cenu? Tak to si už nepamatuju. Já myslím, že možná třeba přes 3000 možná. Jako určitě byla levnější než teďkom z toho druhého dílu, ale zase v tom druhém dílu toho nabízí mnohem víc ta kolektorka. I ta figurka Indry na koni je větší. No tak to je. No. A i to balení je trošičku už epičtější než v tom prvním díle. Vypadá to líp, no. No. Ale já teda jsem to rozehrál a hrál jsem to tak cca 10 hodin, dostával jsem se už pomalu do té hry a pak mi odešla grafika. A já prostě v té době, než jsem si stačil sehnat novou grafiku, myslím, že pak jsem kvůli tomu musel pořizovat i novou základovou desku a nějaké prostě tyhle ty věci a hard disk a blabla, tak uplynulo snad 2-3 měsíce a já, když jsem si pak k tomu sedl, tak už jsem si nic nepamatoval, já jsem nevěděl, jak se ta hra hraje a tím, že to bylo tak blízko, když jsem to začal hrát a pamatoval jsem si ty věci předtím, tak já neměl chuť to odehrávat znova, abych si to všecko naučil, tak jsem si řekl, hele, já to odložím a zahraju si to prostě někdy později. No a z někdy později se stal rok, myslím, 2023, takže když jsem si teda už řekl, OK, sednu si k tomu, začal podzim, venku hnusně, ideální atmosféra na nějakou takovou hru. A během asi měsíce a půl jsem dohrál Kingdom Come 1 a chytlo mě to strašně moc. U mě už je fakt problém hrát open world hry zejména kvůli času dostupnému, kdy opravdu si to musím, já i singleplayerové lineární hry 10-20 hodinové hraju třeba čtvrt roku, jo. Natož ty vole několik desítek hodin v open world hře, ale Kingdom Come mě tak strašně chytl a bavil, že jsem ho dohrál během měsíce a půl, myslím, tak nějak. A co mě teda na tom štvalo? Na technické věci už si nepamatuju, dokonce jsem to hrál i s tím českým dubbingem, protože jsem to hrál v době, kdy tak nějak cca vyšel už, takže to bylo super, byl lepší zážitek pro mě. Český dubbing byl ve velice dobré kvalitě, i ten fanouškovský, strašně se mi líbil, neměl jsem s tím vůbec žádný problém, že by mi třeba hlasy zněly nějak divně.
Možná ze začátku jsem měl trošku problém se taky do toho jako dostat, kdy opravdu člověk cítí tu frustraci v tom, když právě třeba ten lockpicking dělá, nebo to kradení, nebo fakt to střílení z toho luku, tak možná tam jsem tam frustrovaný, ale jak říkáš, člověk tomu musí dát tu chvíli nějakou, aby se to fakt ten Indra naučil chodit, lovit. Prostě mě ve hrách nebaví lovení všeobecně. První hra, kde mě trošku bavila, byl Assassin's Creed 3 a to bylo kvůli tomu, že to byla první hra, kde jsem to viděl a kde to bylo takové arkádové. A tady najednou v Kingdom Come po těch letech jsem zjistil, že mě lovení baví. Poprvé v nějaké hře a že jsem si fakt vzal ty šípy, ten luk a šel jsem do toho lesa a lovil jsem tam ty zajíce, lovil jsem tam ty srnky, ty kance, abych si zaprvé vylepšoval ty své statistiky a abych získával ty suroviny na různé ty věci. Takže... A tam byly questy i s klobásama, že jsi měl do nejistá. Maso a tak, no. Přesně tak. To jsem neplnil teda, to až tak mě nebavilo. Nebo mě bavilo lovit, ale nebavilo mě plnit tyhle ty questy, ten typ těch vyplňovacích questů. Vedlejšáky šílený, no. No. A jako možná ještě, co mě nebavilo, neštvalo, ale nebavilo, tak ta alchymie asi. Tu jsem si teda vyzkoušel. Určitě jsem si tam vyrobil pár nějakých různých lektvárků, hlavně pak v tom klášteře tě to tam spíš jako nutí dělat, ale neměl jsem potom potřebu to nějak nějak Já teď nevím, tady ten quest klášter, to je taky hardcore, no. Ještě jak jsi to zmínil, tak mě naběhly vzpomínky, jak jsem to hrál, tyjo. Jo, a já jsem to vyřešil nějak strašně rychle, já vím, že jsem se o tom bavil s kamarádem, on se mě to ptal, on se mě ptal úplně, jo, a jak dlouho si hrál ten klášter? A já říkám, já nevím, tak hodinku, 2, a on, cože? Já jsem tam, ty vole, byl asi jako 5-6 hodin, jsem se to tam snažil nějak vyřešit a já říkám, já jsem prostě udělal tohle a bylo hotovo. No. Ty seš debil, ty vole, jsi to měl víc užít. Asi vlastně mohl chodit na ty bohoslužby, že jo, pak si mohl chodit na další vrstě, já nevím. A prostě jsi to tam mohl jako době žít, ten jo, a já třetí den jsem si řekl, fuck it, tohle není pro mě. No, já taky jsem zabil jsem ho, tak jsem pryč. Jo, a potom vím, promiň, ještě poslední věc s tou alchymí, potom když už je na konci jedničky to obléhání, tak vy tam musíte sehnat pro ty vojáky, myslím, nějaké ty lektvary nebo elixíry. Jo, ano. No a já nevím, jestli jsem to měl nějak Google nebo něco, ale ty jsi měl, myslím, 3 možnosti, jak je získat ty lektvary. A já jsem ty 2 možnosti neměl. Prostě mi nefungovaly. Nebo druhá možnost, už fakt nevím. Takže mě zbývalo jenom vyrábět jako takhle, ručně. A tím, že jsem alchymii skoro vůbec nedělal, tak jsem neměl žádné vylepšení na tu alchymii, abych třeba dělal rychleji ty věci, nebo více najednou. Takže myslím, že těch lektvarů jsem musel udělat 40, a já jsem prostě všech těch 40 lektvarů dělal postupně asi 2 hodiny. A toho jsem se trošku naštval, protože mě to nebavilo, ale to asi jediná situace, kdy jako mě až tak frustrovala ta hra, že jsem si fakt říkal, no to seru. Ale zvládl jsem to statečně. Musím se poklepat po rameni. A zvládlo nás to jako víc lidí a jednička byla prostě tím startovacím modulem toho, aby 2 byla tam, kde je teďka. Jo. A myslím si, že ani já a ani Ondra, a troufnu si říct, že ani nikdo z vás si nedokázal představit, jak by ta 2 mohla vypadat. Tak nějak asi jako každý tušil, že se bude prostě pokračovat nějakým způsobem v příběhu toho Indry. To tady chci jenom říct, že pokud jste ještě nikdo nehráli 2, tak my se budeme s Ondrem snažit, Ondrej taky ještě pořádně nehrál, já jsem vůbec žádný spoilery. Nebudeme říkat žádný spoilery, co se týče příběhu, budeme se bavit prostě o těch technických věcech a o těch pocitech, které to v nás vyvolalo, když jsme to viděli nebo jsme to hráli. Ano, takhle, já jsem ji nehrál, ale pozoroval jsem tady Daliho na streamu, jak to hraje, takže nějaké poznatky z toho mám a teda musím to říct, že velice silné zážitky jsem tam. Ano. Ale ten stream, to, jak říkal Ondra, ono je prostě hrozně těžký už tady v tom, chtěl jsem říct vyšším věku, ale prostě jako tady v té dnešní době si najít prostě čas a sednout si k tomu a hrát třeba 5-6 hodin, jo.
jako když to není víkend nebo pátek, tak je to fakt jako náročný. No a já jsem si ten stream dal jako takový quest, že díky tomu streamu já dohraju ten Kingdom Come, že ho neodložím, jo, že mě to prostě bude nutit to dohrát na tom streamu. Jo. To se mi z části povedlo, ne, že bych jako to nedohrál tu hru, dohrál jsem to, ale já jsem to hrál i mimo stream, protože mě to prostě brutálně jako bavilo. Jako ta dvojka, to je, jako pro mě je to hra mýho života. Že jsem jako lepší hru prostě nehrál. Až tak, jako, jo. I když to má technické chyby, které se to převzalo z jedničky, bugují se questy, tady ty věci, občas nějaký MPčko tam jako zablbne nebo to. Tak co se týče té atmosféry ty hry, ať už je to soundtrack, ať už je to dubbing od známých herců, který můžete znát prostě ze seriálu, jo. Jsou to prostě slavní herci, pan Petr Nárožnej, že jo. Pak je ta Kateřina, tu dabovala ta... Kristýna Leichtová. No, z comebacku, která teda si to u mě trošku posrala tím, když dělala rozhovor v DVTV a řekla, že jako nechápe, že lidi dokážou sedět u her jako 5 hodin. Tak jako asi nevím, no nebudu to komentovat. Ale tady těmahle věcma ta hra u mě vzrostla jako na strašném levelu. Jo, to prostě jako bylo to zlatý a teď je to ještě víc zlatý, než to jako bylo předtím, než ta jednička pro mě. A samozřejmě taky, když to vyšlo, tak já jsem si zrovna v té době, nebo chvilku předtím, pořídil nový počítač, takže už jsem to mohl hrát zase jako o třídu výš, se všema detailama a tak. Musíš to říct správně, ty jsi skoupil ten počítač kvůli Kingdom Come hlavně. Taky, já myslím, že jo, a i no, dokonce. Já si myslím, že jo. Myslím, že jo. No, kvůli ničemu jinému to nebylo. Myslím, že to bylo kvůli tomu. A jako to je prostě skvost. Jako to, co dokázali udělat se dvojkou, je za mě něco neskutečného a fakt, Vávro, klobouk dolů, ty vole. Fakt jako to... Já nemám ani slov a mám jenom to samá pozitiva. Warhorse Studios, děkujeme, že jste vytvořili něco takového. Pane tak vy všichni, no. Jo, děkujeme, že jste nás zase proslavili a s tímhletím jako názorem... jak nás proslavili? Jak? Solidně. Dokonce, pozor, teď to už můžu říct, já jsem si to šetřil, že to řeknu úplně na konci, ale já to řeknu už teďkom. Teď nedávno v dubnu bylo udílení cen BAFTA, nebo udílení nějaké takové, kde Kingdom Come 2 byla vyhlášena na 7. místě jako nejvíce, já nevím, jak to říct v češtině, Most Influential Game of All Time. Takže nejvíce, hej ty vole, influence, nejvíce, česká, já nevím, český jako ten YouTuber. Ano. Vidíte to? No nejvlivnější, Ano, děkuju. Měl jsem totální výpadek. Nejvlivnější hra v historii všech her na 7. místě, takže sdílí žebříček s hrama jako Baldur's Gate 3 nebo Half-Life, Tetris. Jako co si budem, Tetris je starý, ale je to jedna z nejvlivnějších her, co kdy byla udělána, takže tak. Hodně solidní. Hodně, a ještě jako navíc je to BAFTA, což je britské udílení cen, takže zahraniční, není to české, že jsme se tady řekli, tak jo, dáme vám všechny ceny, protože jste Češi. Jo, to by tak bylo, ale... jo. No ale jako, která hra se může pyšnit tím, že ve 2 týdnech po vydání prodali prostě 2 miliony kopií. Jako, to je, myslím si, že Assassin's Creed se taky tam chvástal nějakýma číslama. Hra RPGčko s hardcore, těžké RPGčko, takhle, prostě, které tě nevede za ručičku, tak takhle s tímhletím se určitě žádná nemůže pyšnit, ale v dnešní době už ty miliony docela naskakujou, no. No a další rekord mě připomněl, že vlastně oni mají rekord v tom scénáři, že jo? Že to je vlastně scénář, který obsahuje nejvíc slov. Jo, doteďka to měl, myslím, Baldur's Gate, ten rekord nějaký, a teďkom to přeskočil Kingdom Come, no. No. A jinak já teda Kingdom Come 2 zatím nehrál z toho důvodu, že na to teď nemám úplně čas a zase počkám si, až bude podzim, podzim, kdy bude to ideální počasí, kdy už je brzo tma a člověka tak neštve, že si sedne k tomu počítači na pár hodin a já se tomu oddám. A ono už to bude zase trošku odladěnější, vyjde možná nějaké DLCčko mezi tím. To vyjde zanedlouho. No a bude to levnější, takže. No to taky. Budeš mít slevy, že jo? No právě.
No jako, co jsem to chtěl říct, do prčic. No jako jestli jednička by mě vyvolala pocit čecháčkovskýho nějakýho, já nevím, jak to říct, jsem se do toho zamotal, jako patriotismu. Hrdosti, tak ta dvojka, ty vole, to by vyvolala hrdost. Vyvolalo to ve mně hrdost a vyvolalo to ve mně i trošičku stud za to, že jsem si úplně nepamatoval nějaký ty historické jako věci, víš? Že jsem si to třeba musel zpětně dohledat, jako jo. Co se tam vůbec jako děje. To je super, že ta hra má takový vliv na tebe, že opravdu tě donutí, hele, tak co kdybych si teďkom koupil knížku třeba z toho období, nebo co když se podívám na film, nebo podívám se na YouTube na videa vlastně nějaké historické, což bych vlastně chtěl říct, že můžeme, ale budeme tady dělat reklamu ostatním lidem, ale myslím si, že Alžběta Trojanová, Václav Pecháček, Vašek Pecháček, dělají teďkom, mají svůj podcast na YouTube, kde právě, ale je to v angličtině, mluví o tomhletom období Václava IV. A potom husitských válek a tak dále. Ale chtěl bych vám říct, jak se jmenuje a já vám to řeknu celku, já si to najdu, protože jsem to zapomněl samozřejmě. Ale že to je super právě. Složitý? Ne. Já si to najdu. Mezitím hele, víš co, to tady mě zajímá jedna věc, jakožto člověka, co jsem nehrál to. Třeba ten soubojový systém. Baví tě víc v dvojce? Jsem chtěl říct. Jo, ty jsi to chtěl. Ale... No vidíš, jak se doplňujeme krásně. Ve Warhorse Studios pochopili, že s tou dvojkou musí přijít nějaká změna. Nebudeme se bavit o grafický změně, to je tutovka, že jo. Ale oni pochopili, že mají možnost to rozšířit mezi vícero lidí a pochopili to, že ten souboj sice chtějí zanechat pořád tím realistickým jako duchu, ale už je to trošičku jako lehčí a pochopitelnější pro toho člověka. Jo? Nemuseli jste hrát ani jedničku a rovnou, když jste si koupili dvojku, tak jste prostě ten soubojový systém dostali do rukou. Jak už na konzoli, tak už i na PCčku. Aha. Nevím, jak se jim to povedlo, protože ono je to trošičku jako odlišný, ale je to jiný úplně. Samozřejmě změnili tam v tom soubojovém systému jako obranu a přidali tam vlastně další věci, další zbraně, takže ty různé zbraně mají prostě různé jako techniky, co s nimi můžete dělat. A zase se jim to povedlo prostě posunout o něco dál než ten soubojový systém předtím a fakt je to hrozně přirozený, jako ty souboje jeden na jednoho, musím teda říct, že jako když na vás jde víc lidí, tak je to trošičku náročnější, jo, ta hra už pak jako neví úplně, co má dělat, když tam jsou třeba 3 proti vám, je to takový nefér, a to bylo i v té jedničce teda, mimochodem. Tak je to realistické. Vlastně, no, jako když tam na tebe naběhnou 3 vesničani, tak jsi prdeli a můžeš mít na sobě jako arbor, jaký chceš. Peasants s vidlem a ty prostě, hoši, sorry, zdrhám. No. A samozřejmě předtím v jedničce byla pouze střelba z luku a nyní díky tomu, že se ten čas v té hře trošičku posunul, tak vývojářům nabídl možnosti zařazení jiných zbraní, jako byla třeba kuše, která je taky superová, má nádhernou animaci nabíjení. A je hustý, že ještě jsou různý typy těch kuší, takže jedna jako má takovou kličku na boku, jo, co si natahuješ vlastně tu strunu, nebo jak se to jmenuje, tam si vlžíš tu šipku. A druhá je klasická, že to prostě natáhne, zacvakne. To je to tak detailně vidět, že by si normálně šel ven a dokázal by si s tím i zastřelit, jo. Co už by si nedokázal, tak je tam ta prvotní úplně jako nějaká verze, nějaký zbraně střelný. Já nevím, jak se to jmenuje. Já jsem to zapomněl ten název. Myslíš tu tyčku, jo, za které dáš olověnou kuličku a pťu. Ano, a udělá to bordel jenom a nic víc. Jo. Takže díky tady tomu se to obohatilo, no. To bylo spíš na takový ten psychological warfare. Ano, rána, boom, utečeš. Jo. Jinak ten podcast se jmenuje Bloody Heart of Europe History Podcast, tak kdybyste chtěli, tak vlastně... To hoď do popisku, ne? To je docela... To bych mohl hodit do popisku, jo. No. Tak já to pak hodím do popisku, budeme tady propagovat, když se bavíme o té české historii, ostatní věci. Možná jednou budu propagovat hodí nás zase. No to je strategie, že? No jasně, jo. Wink, wink. A ještě k druhému dílu, počkej, co jsem se to chtěl zeptat. Jo, fast travel, tam pořád jsou, ne, ty, když teda dáš fast travel, já nevím, já jsem to moc nepoužíval v jedničce, což byla taky jeden z aspektů hry, kde já používám fast travel strašně moc, ale v jedničce jsem si užíval ježdění tou krajinou. Používal si ve dvojce?
fast travel nějak často? Používal. Ono, samozřejmě z toho důvodu, abych ušetřil ten čas, jo. Ale samozřejmě tam byly jako místa, které jsem si chtěl projet samozřejmě na hřbetu koně, jelikož já si pamatuju na jeden zážitek, co mě utkvěl v paměti z traileru, když jsem viděl, nebo z nějakého dema gameplayového, když ukazovali. Tak tam byla jedna část přírody a ve mně to hrozně vyvolalo vzpomínky z dětství, když jsme jezdívali k prababičce na vesnici a chodívali jsme se tam projít do těch takových těch lesíků, víš, u těch vesnic. A to bylo úplně, jak kdybych to viděl normálně, ten les. Tak když jsem to viděl v té hře, tak mě to úplně hitlo hrozně a hledal jsi to místečko. Jo, hledal jsem to místo a našel jsem ho dokonce, jsem ho našel v té hře, to bylo někdy ze začátku taky, tam jako tě vede ten příběh tě tam vede tou cestou. Jo. A ta atmosféra, zvuky přírody, my vlastně na kanálu máme, že to jsem natočil jako ambient sounds of Kingdom Come nebo něco takového. Jo. Protože tam třeba, že prší nebo to a mají to tak realisticky udělaný, že prostě začne jako mrholit, pak začne brutálně chcát, pak trošičku zase prší a tam slyšíte ty zvuky, jak to kape na ten armor a tady ty věci, jako je to blbý používat ten fast travel, jak říkáš ty, že člověk se okrádá tady o ty věci, ale z té časové úspory, jako je to nutný, no. No jasně, jo. Já sám jsem zvědav, jak to u mě bude druhým dílem, protože mapa je to syndrom druhého dílu, jak ve všem, jak ve filmech, v knížkách, ve hrách, prostě je to větší, epičtější, vylepšenější a uvidíme, jak mi to sedne, protože první díl byl pro mě tak akorát, co se týče té velikosti, toho všeho. U druhého, jestli to bude větší, tak jako vím, že to dohraju určitě, ale už třeba uvidíme, jak budu zvládat to otevřené prostředí v tom. No ale jako zajímavý v tom ta hra, že je to jako open world, ale není to tak open, že by ti to jako štvalo, víš? Jo, není to Assassin, jo? Není to Assassin, je to prostě tak nějak jako hezky uspořádaný, že jako jedeš třeba někam dál, třeba za nějakou vesnici, ale nějak ti to dává jako smysl. Jo. Třeba v těch Far Cry nebo v Assassinech to prostě jako je to takový, nevím, tam vylez na věž, jo, podívej se a hotovo, a tam vylez na další a to ten Kingdom Come prostě nic takového jako nemá. I co se týče toho, že já obdivuju, když ta hra má luxusní vedlejší úkoly srovnatelný s těma hlavníma. Jako jakmile mě začnou bavit vedlejší úkoly, tak vím, že ta hra je jako 100 z 10. Takže není to Assassin's Creed syndrom, ale je to Zaklínač 3 syndrom, kde ty vedlejší úkoly byly taky. No tak super. Jo. Tak to už jsem klidný, to vím, že mě to bude bavit velice. A hlavně je super to, že vy ty questy můžete plnit různýma způsobama. Není tam vždycky jenom jedna cesta, ale je jich tam víc, což je taky zajímavý a je dobrý potom si třeba i ty druhé cesty jako vyzkoušet, což jsem si několikrát taky jako vyzkoušel, abych zjistil co a jak. A někdy člověk zjistí, že ty vole, to je škoda, že jsem to neudělal už předtím a tak. Aha. Jako minihry jsou tam luxusní kostky. Kdo z nás nehrál někdy na koupališti na dece kostky jako? Akorát to nehrál o groše, ale o párek v rohlíku třeba. Jo, takové vysoké sázky, jo? Už v takovém útlém věku. No, já si jako pamatuju, prostě že jsem hrál šachy na koupališti. No, to jsme hráli spolu šachy a ty tam bohužel nejsou, ale ty kostky tam jsou samozřejmě, tam hrajou velkou roli. A z různých důvodů, to potom zjistíte i jako v průběhu té hry. Nejde to úplně nějaký velký spoiler, ale jako je to fakt luxusní, no. Jako to propojení těch NPCček navzájem, těch možností těch dialogů, ty možnosti plnění těch questů různýma způsobama. Fakt jako tam já jsem snad nezažil quest, který by neměl dvě a více prostě možností. 2 až 4 třeba možnosti toho questu, jak to můžete splnit. Hustý. To se bavíme i u vedlejších jako úkolů, no. Nejenom u hlavních, i u těch vedlejších. Mám na tom jako nahraných přes 85 hodin. Samozřejmě už ke konci jsem to trošičku pushoval ten čas, abych se dostal do toho konce a mohl si říct, jo, dohrál jsem to, protože už jsem cítil, že ta 100 tam jako se blíží toho hraní. Asi bych toho úplně nelitoval, že jsem těch 100 hodin nahrál, ale ono, když jsem to hrál fakt v kuse x měsíců, 2 možná měsíce v kuse jsem to hrál, nebo prostě od doby vydání, tak ono ti to trošičku jako už začne jako srát a už to není takový jako wow efekt, víš?
Jo, to je jak chodí do práce, že jo? První den dobrý a druhý den už. To by mě zajímalo, jestli to má většina lidí takhle, protože já to mám taky tak u her celkově, že když je hraju delší dobu a už vím, že se blížím ke konci, tak to začnu strašně pušovat, ale strašně. Že opravdu kašlu na vedlejší úkoly, když se ještě nějaké objeví většinou a prostě jdu po tom konci, no. No a ono hlavně jako, hele, první důvod je to, že mě hrozně zajímalo, jak to ukončujou, jo. Vlastně ten průběh toho příběhu už ke konci mě to tak strašně jako lákalo o tom se do toho dostat už a vědět, co se stane, že jsem taky kašlal na ty vedlejší úkoly, říkal jsem si, budu je dělat potom, což samozřejmě můžete, že jo. Teďka tam vlastně nedávno přidali ten hardcore mod, což bych nechtěl ani jako vědět, co to znamená pro mě. Když bych umřel to hrát úplně od znova, nebo nevím. Ale no, jako fakt to je luxusní hra, no. My jsme samozřejmě neřekli úplně všechny věci, změny v té hře, to je jako logický, že tam jako došlo k různým změnám, změnili jsme vlastně jenom ty zbraně, ale ten základ, ty střeva toho Kingdom Come 1 dokázal ten Vávra se svým týmem a s lidma z Warhorse posunout na neskutečnou laťku, kterou jako horko těžko bude někdo překonávat. Jo. Tady nějaký Oblivion remaster, co vyšel, to se můžu jenom jako můžu jít hrát kuličky někam do parku. Můžu jít hrát kostky spolu. Můžu jít hrát kostky a říkat si, co udělali špatně. Jako, fakt pro mě je to jedna z nejlepších her, co jsem kdy v životě hrál. A těším se na to, až vyjde zanedlouho nový DLCčko Brushes of Death, myslím. A snad to nebude mít syndrom těch DLCček z jedničky, protože jak jsme se bavili o těch nedostatcích, tak vlastně já jsem je teda nehrál, takže mě to nějak úplně neštvalo, že jsem ty DLCčka v jedničce neměl, ale to mělo takový ten syndrom Kingdom Come 1 DLCčka jako té Mafie 2. Jo, že to byly DLCčka, bez který by se člověk jako obešel. Jo. Za mě si myslím, že měli jako dobrou myšlenku, ale nějakým způsobem se to nepovedlo úplně jako tak, aby to fungovalo. Tak jsem právě zvědavej tady na to DLCčko do KCD 2, který by mělo být, co jsem zatím jako pochytil, protože oni měli stream, kde nějakým způsobem to jako propagovali. Tak samozřejmě se asi můžeme dočkat nějakých jako misí, nějakého nového NPCčka. To tam mají řekli, že by to měl být nějaký malíř, takže to není úplně jako spoiler. A vy si budete moct jako dělat vlastní štíty, navrhovat nějaký erb a bude tam nějaký editor, kde si budete prostě upravovat barvy, vzhled toho štítu a tady ty věci, takže to bude docela zajímavé. A samozřejmě už jednička Kingdom Come, tak i dvojka, tak je podporovaná moderama, takže si můžete stáhnout různé módy do té hry. Můžete jezdit na jednorožci, můžete mít někoho rybou místo meče a tak. takže tak, no, jsem zvědavý, co budou vymýšlet dál. Jako možností mají neskutečně moc. Ten svět té dvojky jim fakt jako nabízí spoustu věcí, kam by to mohli posunout. A prostě je to dobrý, no. Si to zahrajte. A samozřejmě, jak už jsem říkal u jedničky, tak za spolupráce X-Zone, tak Kingdom Come 2 se dočká taky svého artbooku a díky své přítelkyni, kterou zdravím, jestli to poslouchá, tak která na tom pracuje, na tom artbooku, tak si myslím, že se máme všichni na co těšit a líbilo se mi i občas jako slyšet to, jak ten Warhorse přistupuje k různým věcem a jak vlastně jako oni pracují a jaký na tom jako záleží a tak, no. A pak jsem si to přehrával zpětně, jako kdyby do vývoje té hry samotné a musel to být fakt masakr, ty vole, jako co. Jako oni jsou fakt dobří, no. Tak musí být dobří, když vydali takovouhle. Já myslím, že se nemusíme držet zkrátka, ale už legendární hru nejenom v české kotlině, ale už jsme to zmínili, 7. místo v BAFTA, nejvlivnější hra v historii her, to by nedostal jen tak někdo přece jenom, takže Kingdom Come může být jenom a jenom lepší a DLCčka, já jsem teda DLCčka v jedničce taky nehrál, v podstatě ze stejného důvodu jako ty, že příběhově hlavní příběh Jindry nikam neposouvali a tím pádem já jsem neměl nějak moc důvod to ani zkoušet. Ani mě to nějak moc nelákalo tematicky úplně. Takže já se těším na to, až si zahraju tu dvojku a i s těmihle DLCčky. Aspoň budu teda v té době už vědět, jestli jsou nebo nejsou dobré. A my tady dneska děláme samé reklamy, tyjo.
No to jo. A já jsem si ještě vzpomněl na jednu věc, kterou jsem chtěl zmínit, když jsme se bavili o tom vlivu toho Kingdom Come, tak samozřejmě to má velký vliv i na turismus v Česku, že jo? No samozřejmě. Protože každý chce jezdit jako do jiných států, do jiných zemí, aby poznával jinou kulturu, což je jako fajn, ale měli bychom si uvědomit, že my tady v České republice máme jako nádherný skvosty a díky Kingdom Come 2, která nám to jako připomenula, tak si myslím, že jako Kutná Hora a nebo hrad Trosky, takže zažívají obrovský boom. Dneska jsem úplnou náhodou otevřel Instagram a vyskočila tam na mě reportáž z České televize, kdy mluví o tom, že nárůst návštěvnosti právě hradu Trosky, který jsou fakt trosky a není tam nic k vidění úplně, tak je jako až přes 120% u lidí ve věku 18 až 25 let a je prostě hezký vidět, že ty lidi to jako láká vylízt ven a jít se tam podívat. I ta Kutná Hora, můj kolega tam jel na kole a prostě vidíte ten základ toho města z té hry, ho vidíte v reálu, což samozřejmě je logický, že jo, ale je to prostě jako, je to pěkný, no, to vidět, si myslím. Rozhodně, a pokud nás náhodou, jeden z těch pár lidí, co nás poslouchá, je někde z tohoto okolí, tak já vám dám takový business tip. Udělejte si tam někde parkoviště na svém poli nebo něčem takovém. Vemte si za 100 za den a budete, tohle investice do budoucna, věřte mi. No ano, no, a ještě když budete chtít, tak tam jdete stánek s párkama. Ano. Můžete to nějak vtipně pojmenovat, aby to bylo jako z té hry a jste milionáři. Jsme se o tomhle totiž bavili s Ondrou před začátkem toho natáčení toho podcastu, já jsem mu to říkal, že jsem tady to náhodou jako viděl tu reportáž a právě oni tam ty lidi mluvili, že ne, že by byl úplně jako na sraní z té vesnice, že tam ty lidi jsou, samozřejmě, když je tam vesnice o počtu obyvatel 100, tak najednou, když tam přijede trojnásobek, tak lidi jako neví, co se děje, že ta vesnice na to není připravená, je tam jediný parkoviště, který jako tam existuje. Ale nechtěl bych zažít to, aby ty lidi byli jako fakt naštvaní a šli by proti těm návštěvníkům. Já doufám, že se tam tak jako všichni chovají jako normálně, jo. To samozřejmě známe lidi, že? Odvrácená strana turismu je i ta, že lidi se neumí chovat. No. Ale mluvili tam o tom, že tam je, ježi, já jsem zapomněl to místo, ty vole, něco na A, nějaká chráněná oblast u toho hradu Trosky. Já se tak jmenuje. No, to je jedno. Ale říkali, že právě jako se snažijou zálesáci, jsem chtěl říct. Správy Les České republiky, že se to snaží jako chránit tu přírodu, aby prostě lidi... Jestli vás to jsou tady nějací zálesáci, tak pardon. A že se jako prostě snaží, aby ty lidi tam nekempovali, že jo, v té oblasti, kde nemají a tak, no, že samozřejmě větší výskyt jako lidí na jednom místě, tak taky škodí té přírodě a zvířatům, kteří tam žijí, no. Jo, že buďte ohleduplní, když tam někam pojedete, tak nebuďte hovada a jakýkoliv odpad, tak si prostě dávejte do baťušku nebo někam a nevyhazujte to tam někde v okolí. Jo, nebo vás vyhodí. Jo, a nebo my a vyhodíme vás i s tím odpadem. Jo, a poješ, víš kam? Jo, do prdele. Do žaláře. Do šatlavy půjde. Já jsem chtěl říct do prdele, ale nechtěl jsem být to agresivní. Tak já budu dneska ten agresivní. Já jsem dneska ten kritický a ten agresivní. Takže buďte hodní, běžte se tam podívat, pokud jste tam nebyli a jak říkám, to je business tip, udělejte si tam parkovišťátko nějaké s těmi párky a poděkujte mi v budoucnu, třeba když tam přijedu potom já, tak mi dejte párek zdarma nebo něco takového. Aspoň. Tady parkovišťátko, tam jezdí stovky lidí, tam není za parkovišťátko. 200 za den, děkuji. Ale jako já si myslím, že to bude mít ještě, já si myslím, že to bude ještě větší boom, až bude dlouhodobě hezky, tak jako to je pravda. Teď jsem chtěl říct jedno slovo, které by možná litoval, ale řeknu to slušněji. Cyklistů. Možná tě to, Ondro, napadne, co jsem chtěl říct, ale cyklistů bude víc a víc. A tady ty místa jsou samozřejmě dostupný, co se týče vlakové dopravy, že jo? Takže jako... To je pravda, vlastně myslím, že to vyšlo ještě v zimě, teď už bude hezky, lidi na to budou mít víc. Takže dělejte, zakládejte ty business stuffs. Jo? Budete milionáři. 5% z výdělku. Jo, za to, že jsme vám dali tu myšlenku, nebo nás aspoň, já nevím, zmiňte nás třeba. No, až přijde prostě televize natáčet, tak řekněte, já jsem slyšel v Gamecatsu a oni říkali, že si tady mám otevřít stánek. A počkej, mě napadla jedna věc. No, řekni to. On někdo chytrej udělal už jednu věc a jsou možnosti, jak si koupit jakýkoliv merch, samozřejmě z Kingdom Come, že jo? Mm-hmm. Ale dělá se i pivo.
Ano, jo, to se dělá, to je pravda. Pivo. Ano. Se strašně pěkným jako artem, nebo prostě vzhledem těch lahví a to. A to si mi taky připomněl, super. Dokonce je i únikovka, která je ve stylu Kingdom Come. Je to teda větší únikovka, jestli si dobře pamatuju. Já jsem se na to nějakou dobu zpátky koukal, taky se to dohrává tam v té oblasti někde a to je snad na 4 na 5 hodin, kdy opravdu jako máte tam přímo herce, vyšetřuje se tam nějaké věci, je to snad na 3 části nebo na 2 části rozdělené a je to Kingdom Come únikovka. Takže možná, že to bude ještě populárnější všecko tohleto. Jako můžeme v to jenom doufat a myslím, že bychom byli být fakt všichni jako rádi, že taková malinká země, která je občas jako zapomenutá, tak dokáže velké věci a díky panu Vávrovi, který je samozřejmě i postavou ve hře, že jo, vzhledově. Hanuš. Vidí se taky ve dvojce. Hanuš, no. Tak díky němu prostě můžeme zažívat to, co by si každý řekl, že je nemožný udělat. Ale když to pak hrajete, tak jako ta genialita těch všech lidí, kteří na tom pracovali a toho, že si jeden člověk jde zatím, aby to bylo tak, jak to chce on, tak jako to je fakt děkuju. Já taky, takhle pracovat s ním asi není úplně nejjednodušší, ale děkujeme. No to bych nechtěl, no. Já myslím, že by mě vyhodil. A mě asi taky. Já bych se vyhodil sám možná. Takže děkujeme a já doufám, že samozřejmě kromě Kingdom Come 3 se někdy dočkáme prvotřídního, právoplatného pokračování Mafie. Já chci Mafii od Vávry, prosím. Chceš říct to? Tajnou věc? Ale to nemůžem říct tady, ne? Můžem. Tak to není až tak tajné tím pádem. Nevím, jestli je to tajný, ale můj kolega z práce tak dostal pozvánku na playtest nové Mafie. No tak to není zase takové tajemství, ale hustý. Já chci takže taky. zítra a pozítří tak bude hrát od 8:30 do 16:30 nebude zkoušet Mafii. Tak doufám, že dostanu nějaké interní informace. Já vím, že bude mít nějaké já jsem mu NDA. říkal, ať ukáže palec nahoru dolů. Jo, to stačí, ano. To mě stačí. Ano. A na detaily bohužel si budeme asi muset počkat, protože NDA jsou docela svinské, no. No to on říkal, že už podepisoval a jako no. Já si to pamatuju taky z nějakých věcí a to je jedno. Tak každopádně, my doufáme, že vás tady tenhle díl bavil a myslím si, že dlouho nebudeme natáčet díl o něčem takovým, co pro nás jako hodně znamená, že jo, protože prostě česká hra a český prostředí a všechno je český a to. Český výrobek, to máš jak v obchodě, že jo, s jídlem. Klasa. Klasa. Vidíš, Kingdom Come by mohl na sobě mít značku Klasa. No a jo, počkej, ještě další věc. Oni dělali tu s Českou spořitelnou ty karty kreditní, které svítily. To je pravda, ano. No, počkej, to byl jenom aprílový vtípek, ne? To svícení. Ne? Ne? No, ne, počkej, to bylo namluvená karta, jo. Myslím, že namluvená byl, jo. Vím, no. Vypadají hezky. Ale jako vypadají a vždycky to prodávali, že spustili prodej v 8 hodin a už prostě to nebylo potom. No, v 8:01 už to bylo pryč. To bylo dřív vyprodané jak lístky na Billie Eilish. Prostě a už nebylo. Ale pro ty, kteří to nestíhali... Ty máš lístky na Billie Eilish? Mám, no. Co? Já chci taky. No. Mám. Já ji zamávám. Teď si o nás dozvídáte interní informace. Já chci taky na Billie Eilish. No já tam budu mávat takhle na ňu. Ahoj. Ty vole. No tak počkat, to si vyřídíme. Od Billie jsem chtěl říct to, že když jste neměli tu možnost mít tu fyzickou kartu, tak jste si mohli zařídit virtuální kartu s motivem Kingdom Come. Byly tam 3 motivy, takže jo, taky mám jednu z nich, no. Já jsem u jiné banky, bohužel. No tak to je tjapný. Já jsem u konkurence, tam mi nic takového nenabízí, ale mám zase kartu s pejskem. Tak to je ořech. To je pravda, já mám ořecha, no. Máš ořecha, no. Tak co řeším? Tak jo, a myslím, že všechny pecky jsme teď právě řekli. Vypeckovali, no. Vypeckovali jsme se až do pecek. Tak, děkujeme, že jste nás poslouchali, snad vás to bavilo. Dozvěděli jste se o nás další věci, jakože třeba posloucháme Billie Eilish. Někteří z nás víc očividně než jí. A těšíme se na další díl, který bude teda jubilejní a snad se dočkáme dřív, než jsme se dočkali tady tohle
od toho minulého. Ale syndrom špatného ukončování tohoto pořadu. Ten se nás drží. Jo. Ale já jsem chtěl říct, že jako nevím, co jsem chtěl říct, ale doufám, že se ho dočkáte ještě i snad tento týden, nebo klasicky, jak bychom chtěli, aby to bylo v neděli, myslím ten jubilejní díl. A jsem zvědavý, co jako vymyslíme, protože jsme něco slibovali, ale u nás se ty plány mění ze dne na den. Jo. A nejlepší, co nejvíc fakt mám strašně rád na tom dělání těch podcastů, je to, že my se prostě nedomlouváme na tom tématu, co bude, třeba týden dopředu, my prostě den předtím, nebo ještě v ten den si řekneme, hele, tak natočíme toho podcast. A já tak začnu jako třeba si přemýšlet, o čem bychom mohli mluvit. A nedávno jsem se díval právě na Vortex, říkám, hele, zmiňuju tam to DLCčko, který za chvilku vyjde, tak Kingdom Come, že jo? Jo, jedeme freestyle, no. Jo, a snad nám nedojdou témata. Ne, máme jich hodně v hlavě. Ale jenom prostě to začneme zpracovávat v podstatě chvilku předtím. No. Tak jo, tak děkujeme ještě jednou. Taky děkuji, zdravím na YouTube a na Spotify všechny. Ano, a pokud nás poslouchají ti, které jsme tady propagovali, prosím, taky nás propagujte. Smutně koukám. Hodně smutně. Já teda smutně nekoukám, ale bylo by to hezký. Jo, ty už otevíráš Rajtofly a čekáš, až ti tam něco. Tak jo, mějte se fanfárově. A... Mějte se Kingdom Come Deliveranceově. Ano. A běžte, je hezky, zajďte si na trosky. Buďte trosky a zajďte si na trosky. Jestli jsi troska, si tam zajeď. Jo, tak čus. Čau.